Tak jo, vy měšťáci. Teďkom si dáte se mnou duel. Pistolní duel. Tak jo. Budu počítat do tří a jak padne trojka, musíš zmáčknout like a já budu střílet. Tak jo, jsi ready? Připrav se. Raz, dva, tři. Tak jo, vzdávám se. Vidím, že jsi to zmáčkl dříve. Dík moc. Tak jo, vy prašiví psi, dneska si tedy zahrajeme na konfboje. Budeme si jezdit po divokém západě, dělat duely s dalšíma konfbojema a jednoduše si budeme žít takový ten konfbojský život. Dneska toto, či máme Roblox hru s názvem Westbound. Tak jo, ale určitě tady nasazíte 5000 lajků pro mě konfboje a tuhle krásnou hru. A můj krásný netopíří merch nalezete dole v popisku, anebo tady nahoře v kartách. Určitě se přidejte do netopíří rodiny. Díky moc a my jdem na to, prašivci. Tak jo, jsme tady ve hře a máme tady mapu tohohle krásného divokého západu a můžeme se tady spavnout na pár místech. Třeba můžeme se tady spavnout na Fort Arthur nebo Fort Cassidy a nebo Red Rocks Camp. Já nevím proč, ale tohle vypadá jako nejvíc blízko a je tam dost lidí, takže se asi spavneme na Fort Cassidy a uvidíme, co tam teda bude. Pay of Bounty. OK, máme tady i bounty dokonce. Máme tady jakoby bounty znamená něco to, že prostě vystaví na vás odměnu. Přesně tak, odměnu. No každopádně my se spavneme a jdeme teda na divoký západ. Tak jo, jak získat peníze? Můžeme tady vlastně chytat lidi, co mají na sobě odměnu, můžeme tady dokonce krást banky a vykrádat obchody, OK. Můžeme tady těžit, můžeme tady chytat a můžeme tady chytat nebo hledat poklady, takže to je zvláštní, to je rozhodně zvláštní a super. My jsme takový krásný kovboj, máme tady i svůj vlastní pistol, a tenhle je červený. Jo, a tady je safe zona. Aha, tady je safe zona, no dobře. Spavili jsme se tady teda a máme tady krásný fire. Máme tady všechno krásný. Ty krásno, my jsme fakt na divokém západě. Tak jo, a tady nějaký kuň. Čaues, jo, to je Čech, kámo. To je Čech, no hustě, kámo. Jestli sem vyjdeš, tak umřeš. Každopádně já si tady ukradnu tohle horse a my můžeme tady jezdit. Jdeme na to teda. Můžeme nějak jako běhat, jo, můžeme dokonce i běhat. Můžu ho zabít? Jo, jako já ho nemůžu zabít, tady je safe zone. Aha, tak jo, my teda jedeme krásně takhle na tomhle koníčkovi, tak to je skvělý normálně. A jedeme prostě různě po téhle mapě a já bych se s někým možná chtěl postřílet, co? Kudma jedeme, můžeme si tady otevřít mapu, můžeme. A my jsme teďka tady, takže jedeme do Tumbleweed, možná si zajedeme do Tumbleweed, dámy a pánové. Tam bych rád jel, ale my teď jedeme dolů, ale tam se dostaneme, počkat. Já tady někoho počkám, dámy a pánové. A zkusím někoho prostě zabít, protože já chci tady s někým dát duel. Pojď sem, to je těžký tady střílet. Oh my god, on mě chytl do lasa, to není. Ha. Hold, on nemůže, struggle. On mi ubírá hápka, nebo on neubírá hápka? Pojď sem, kovboji. Ne, sakra, zas nás vzal, my můžeme držet F-ko, aby nás ten nevzal. Oh, cože? On mi vykradl jeden dolar, děláš si se mě stranu? Ne, ty krásu, cože? Ty harante, pojď sem. Ne, on mě zase drží! Jak to, já chci taky držet? Oh my god, co mám dělat teďka? To je hnusný. Já si tady musím pořídit laso, dámy a panové. Ne, jsem dead, dámy a panové, jsem dead. Ježíš, tak to byl těžký souboj. Luigi nás, dámy a panové, zabil. Tak jo, my jsme teda měli na Fort Cassidy a teďkom třeba půjdeme na Fort Arthur. Uvidíme, co tam bude, jestli tam můžeme něco vykrádat nebo tak. Můžu na Fort Arthur. Super. Tak jo, a chtěl bych zjistit, jestli mám taky laso. Já bych chtěl třeba jako inventář. Nemáme žádný laso, jo? Máme tady store a co si tady můžeme koupit? Jo, takhle. My si tady můžeme kupovat různé převleky, dokonce i různé klobouky. Já bych chtěl nějaký pořádný kovbojský, kámo. Tak tenhle. Bandit, já budu bandita. Já si dám banditu, equip. A vyberem si tady nějaký suit. Třeba tenhle kovbojský, anebo já mám na sobě teďka tenhle krásný, takže možná, kdyby to tady bylo něco stejného, tak bych si to rád vzal. Takže asi nejstejnější je tenhle ten, takže ten si vezmu. Vezmeme si tyhle černé kaloty a asi v pořádku, asi máme všechno pořád. Tak jo, vypadáme teda jinak, vypadáme moc krásně, takový pořádný kovboj, takový pořádný bandita. Máme tady nějaký questy, OK. Hunt 6 deer, takže my tady můžeme i lovit dokonce. Tak jo, jdeme teda lovit. Tady u typečka si můžeme něco koupit, můžete si tady koupit nějaký zbraně. Já bych si chtěl koupit tenhle ten luk,
aby jsme mohli chytat teda ty jeleny, ale nemáme na to peníze, to je velká škoda, můžeme to jako nějak opustit cancel a můžeme si tady koupit nějaký prachy, abych si koupil nějaký prašule, mohl bych? To asi nepůjde, Coyote Spoň nechci úplně. Tak se podíváme, vy prašiví psi. Přesně tak, prašiví psi, to je ono. No dobře, tak jezdíme teda po tomhle západě a tam máme nějaký dolarky, tam máme banku. My můžeme vykrást banku, možná nebudeme řešit nějaký jeleny. Počkej, tady je týpek, ok, tady máme šerifa, dobře, a tady máme banku. Co kdyby jsme šli vykrást banku, tak jo, ukažte mi vaše prašule. Jo, ale my se tam můžeme dostat, tady týpeček. Zabijem ho, pojď sem, ty jsi červený. Nice, máme ho. Pojď sem, kámo. Yes, máme dalšího. Můžeme si máme nějaký maso, super, tak jo. Pojď sem, co se tady děje, to jsou moje prašule. Pojď sem, kámo, já si tě najdu a zastřím tě. Já bych chtěl něco vykrást, anebo schánět nějaký dýry. To je ride horse, ok, máme tady horse, to si vezmeme. Ok, prostě pojedeme po mapě, nikoho nebudeme zabíjet, teďka budeme hodní konvbojové, dámy a panové. A jdeme teda na to, tak jo, on teďka už nemůže. A slyším tady nějaký pejsky nebo něco. Oh, tady něco, dámy a panové, tady je něco. Jelen, máme jelena, dámy a panové. Koukejte na něho, tam je jelen. Počkej, takže půjdeme takhle blízko a máme jelena, takže ho hnedka jdeme ulovit. Ale tady jsou i vlci, cože? Tak jo, půjdeme tak jako opatrně. A snad po nás nepůjde žádný vlk nebo tak. Oni jsou splašení! Ne! Pojď sem! Pojď sem, já si takhle přivolám, ty krásně takhle můžu přivolat i toho. Horse, tak jo, půjdeme tady dál a doufám, že nezdrhá někam daleko, je tam pořád. Tak jo, půjdeme tady za stromek. A pojď. Yes, máme ho, lidi, máme ho, nice. Můžeme nějak obrat? Yes, skin, můžeme mu vzít kůži, tak super. Large meat added, super, tak to máme. Takže nějaký quest máme splněný, že jo? Já se kouknu. A questy, máme tady 6 dýrů, ok, takže splníme úplně všechny. Aby jsme teda zabili všech, takže máme jednoho. Jdeme hledat teda další, dámy a panové. Já tady utočil tohle týpka, nebudeme řešit ostatní. A jdeme tady dál. Tak jo, už jsme utekli, super. A jdeme hledat dál. Má sakra. On je dost rychlej ten týpek, on je dost rychlej. Ale snad koně rychlejší. On mi zabil koně? Dělá si srandu? Ty jsi zabil koně, kámo? Ne, jak to, že má tak silnou zbraň? Ty kráso, já jsem nechtěl takhle divoký západ. Já jsem viděl, že je divoký, ale až takhle. On mi prostě zabil jen tak koně, kámo. Sakra, já bych se nejradši pomstil tomu týpkovi, kdo nás našel, že jo, a zabil nás. Zabil nám koně a pak nás. To je fakt nusný. Oh my god, medvěd. Tady je medvěd. Oh, medvěd, to ne. Zdrej, pojď. Pojď sem, medvěd. Počkej, přebí. Ty krásu, kolik má životu ten medvěd? Ty krásu, dobrý, máme ho mrtvýho, dámy a pánové. Oh my god, na nás se rozbil normálně medvěd. Tak, oberem ho, máme masíčko, krása. Asi ho potom můžeme prodat, zkusíme to. V nějakém měse ho potom prodat. A to je co? To je buvol? To je co, dámy a pánové? To je normální buvol, kámo. Tak jo, budeme chytat na koni, pojď, buvole. Tak jo, ty tady máš co dělat. Já chci nějaký maso. Nejbej se, buvole, oh my god, on jde na nás. Ne, já se tě nechtěl našlat, kámo. Dobrý, jedet. Tak jo, koukneme se teda. Tak jo, můžeme obrat? Nemůžem? Jo, můžem, počkat. Máme ho, máme zase nějaký maso, super. Musíme tady jíst nebo něco, že jako získáváme masa? Nebo potom asi můžeme prodat, no. Tak jo, ale potřebuji nějaký jeleny. Tak jo, máme ho. No jo, máme jelínka, tak. Topka. Dámy a panové, tam to byly srnečky. Tohle je pravý jelen. Dali jsme mu 2 šoty, takže jdeme hnedka na něho, pojď. Tak pojď, neutíkej mi, kámo. Pojď sem, poběž mi zeď. A vlk! Ne, on mi zabil koně, ten vlk. Wow, kámo, ten vlk je těžký, ne. Oh my god, ne!
Sakra, a tady jsme umřeli. Půjdeme tady rychle, půjdeme tady, berem koně a jdem si pro naše věci. Protože jak vidíte, kolik máme? Máme inventář a nic nám nezbylo lidi. Nic nám nezbylo, super, tak to je skvělý. No nevadí, vezmeme koně a jdeme rychle tam lidi. Je tu super. Tak jo, super, máme to teda lidi, máme tady naše věci. A můžeme potom nějak prodat? Jo, asi jen potom můžeme prodat u obchodníka. Každopádně jdeme ještě hledat. Máme tady quest a máme skoro splněný, dámy a pánové, ale musíme ještě najít ty srnečky a teda jeleny. Tady máme jelinka. Nice, máme toho jelinka, to byl on. Nice, tak super, oberem ho krásně. A máme další maso. Jo, tak já bych chtěl spíše toho jelinka, protože on nám dává kůži. A to je lepší než maso, podle mě. Pojď, jelinku, nabijem. Ty krásno, tak to byl dobrý aim teďka. To byl krásný aim, dámy a pánové. No, ale chudáci jelinci, ale nemají žít na divokém západě. To je potom blbý, že jo? To je potom hodně blbý. No dobře, za chvilku quest hotovej. Úžasný, já tuhle hru miluju, dámy a pánové. Doufám, že i vy si ji užíváte. Máme full inventář. No dobře, tak když máme full inventář, my se teda vydáme do nějakého města a jdeme to teda prodat a uvidíme, kolik za to dostaneme peněz. Doufám, že hodně, protože já bych si chtěl koupit nějaké věci. Třeba i ten luk by si chtěl koupit. Když to bude možná těžší, tak to možná bude brát více damage. Tak uvidíme. Dobře. A tady jo, super. Tak je to, můžeme to sellnout. Asi prodáme úplně všechno. Sell all a máme 120 dolarů, dámy a pane, 120 dolarů. OK, to jde. Tak jo, 120 dolarů a někdo nám ukradl koně. Tak si vezmeme dalšího, nebudeme řešit, dámy a pane. OK, zajdeme za gunsmithem a zeptáme se teda, co prodává. Yes, můžeme si koupit ten luk a potom co tady je ještě. Nějaký revolver, tady máme potom nějaký upgrady. OK, koupíme si teda ten luk. Super, máme to. A jak ho můžeme používat? Jo, takhle se, lidi, já jsem nevěděl, jak se otevírá inventář, ale teď jsme ho otevřeli a my teda ty věci tady používáme. Jak se teda používá ten luk? Jo, takhle. Oh, ty krásu, já se strefil. To je skvělý. Dobrý, tak to máme. Někdo nám zase ukradl koně, super, tak to je skvělý. Já mu ukradnu naspátek. Máme 5 dolarů. Nice, máme ho. Vezmeme si luk, ten má větší damage, dáme, panové. Tak máme dalšího, super, máme 5 dolarů za to, za každý zabíjení, dámy a pánové. Dobrý, tak to je skvělý, oh my god, dobrý, zabili jsme dva, teď nám to docela šlo, dámy a pánové, teď byl dobrý komboj. Já jsem prostě nejlepší komboj s tímhle lukem, ten si určitě nechám a jdeme teda konečně hledat ty jeleny a jdeme je zabít. Tak máme jelinka, dámy a pánové, a zabili jsme ho na dvě rány s lukem. Tak to je skvělá zbraň, OK? Jako já si myslím, že ty revolvery a tak budou ještě lepší, ale aspoň, že máme něco takového, že jo? To je tež v pohodě, to je tež hodně v pohodě. Dobře, máme quest a za chvilku to teda máme fakt udělaný, takže jdeme hledat ještě posledního jelena, doufám, nebo předposledního, uvidíme. Pojď. Cože? Na jednu ránu, kámo. OK, oberem ho. Můžu obrat, super. A vlk, dámy a pánové, vlk. Hej, prosím, až nás nedožene. Dožene nás? Dokáže nás dohnat? Asi jo, že? Jak se ho zbavíme? Už je pryč? Yes, už je pryč. Dobrý. Tak jo, quest máme hotovej, complete a teďkom treasure chest. Musíme na nějaký treasure chest, OK. A tady je Stone Creek, jsme ve Stone Creeku. Doufám, že to není jenom pro bandity, ale to vypadá, jako by to bylo pro bandity. Ale ne, je tu šerif, dobrý. Je tu šerif, co můžeme dělat u šerifa? Did you want to pay your bounty and clear your name? Oh my god, my tady máme bounty na nás. OK, tak zaplatíme to, proč ne? Aby na nás nikdo nešel, že? Aby jsme byli safe. Půjdeme se podívat třeba tady Barber. Jo, do Barbera úplně nechcem. Stone Creek Bank. Můžete nějak vykrást? Nevadí, tak vykrademe banku. Nice, máme tady peníze. Oh my god. Nevadí, vykrademe tady prostě banku. Kolik máme? Tak. Dobrý, máme full. Jo, takže jo, my tady můžeme vykrát banky, dámy a pánové. OK, někdo nám vzal ale koně. Dobře, zdrhneme. Půjdeme do nějakého kampu. Pryč z kempu, dámy a pánové. A teďkom, abych vyhrál teda další banku, tak potřebuju městečko, OK? Potřebuji městečko, úplně pohodka. A počkat lidi. Já možná jako navštívím vlak a zkusíme vykradnout vlak, nebo nevím, co se dělá s tím vlakem, ale určitě tam bude nějaká možnost. Jdem vlaku přímo naproti, tam jsou nějací týpeci, co tam střílí. Nebudeme řešit, prostě je projdem. Už je blízko, tady jsme. Jsme u vlaku. Yes, jsme ve vlaku, lidi. Zavijeme ho, počkat. Pary z mýho vlaku. Tak jo, máme to, super. Tak jo, zabili jsme ho, krása, a teď můžeme vykrát banky. Nice.
vykladáme všechno, co se dá dobrý a zdráme, vyklali jsme na bank, dámy a pánové. A zdráme. A dámy a pánové, tohle by byl už konec teda tohle videjka. Doufám, že jste si tohle videjko užili a doufám, že vás to bavilo tak, jak mě, protože tahle hra byla fakt skvělá. A doufám, že se vám líbilo i tohle krásné oblečení. Určitě nezapomeňte dát like, až tady zvládneme 4000 lajků a já se těším do dalšího videa a přeju vám krásný zbytek dne. Tak jo, mějte se hezky a učet prosím, ahoj! No.